Centrum sociální pomoci Litoměřice opět pořádalo krajské sportovní hry handicapovaných. Sportovci z 21 týmů z různých koutů regionu se tentokrát sjeli do Teplic, aby změřili síly v mnoha sportovních disciplínách. Po mnoho měsíců hry připravoval tým 12 zaměstnanců Litoměřického centra ve spolupráci s vedoucími oddílů zúčastněných zařízení. Zážitky jsou asi ty nejlepší, jaký vůbec můžou být, protože ty lidičky kolem nás, který tu byli sportovci, jsou bezprostřední, jsou prostě fantastický a i přesto, že nám nepřálo počasí, tak i přes tenhle ten handicap se všechno vyvedlo a bylo to úžasné. A smyslem je to, aby se všechny ty lidičky z celého Ústeckého kraje, ze zařízení, které jsou na tom území, aby se potkali, stmelili se a samozřejmě pro ně je to obrovský zážitek, protože mohou se předvíc v tom, v čem jsou dobří. A oni jsou, říkám, upřímní a ty výkony, které podávají, jsou fantastický. Běh, skok do dálky, vrch koulí, hod míčkem, klání v pingpongu a mnoho dalších disciplín prověřilo schopnosti a sportovního ducha všech závodníků. Více než o soutěž samotnou šlo ale o přátelství a touhu společně se aktivně pobavit. Navíc sportovce navštívil také bývalý úspěšný hokejový reprezentant Martin Škoula. A tak není divu, že po skončení her zářily tváře závodníků spokojeností. Ten sport, ta bezvratá akce tady a i prostě je tady krásný, prostě prostředí je tady krásná, ta příroda je tady, takže prostě jsme se takhle prostě bavili. Užila jsem si to pěkné, bylo 2 dny bylo ošklivo, ale pak se to dneska vyjasnilo, já jsem myslela, že to nebudu zvládat, ale nakonec jsem to zvládla. Vrkouli, skos místa, a krteťák a hodila jsem víc a vyhrala jsem 2 medaile zlatý a 1 stříbrný. Mně se to tu a líbilo a úplně všechno. A jinak jsem vyhrál 2. místo ve stolním tenisu a ve skoku. Dalekem jsem měl zlatou a běhu taky zlatou. Spokojeni mohli být i pořadatelé, vždyť jim za bezvadně zvládnutou organizaci dali sami účastníci slova chvály jasně najevo. Poděkování ale patří také všem, kteří akci vyjadřují každoročně svou podporu. Bylo to pod záštitou pana hejtmana Bubeníčka, bylo to součástí oslav 15. výročí založení krajů. A co se týká sponzorů a podporovatelů, tak těch máme vždycky dost, je to paráda. Už se tedy chystá 14. ročník sportovních her a kdo ví, třeba úspěšná akce přesáhne hranice regionu. Sportovní hry mají tradici, už byly 13. a myslím si, že ten 14. ročník zase posílíme trošičku o level výš a třeba budou mezinárodní, nechte se překvapit.